Co to jsou konspirační teorie a jak je poznat? Konspirační myšlení a konspirační teorie se často vyznačují několika specifickými rysy. Jedním z nich je, že konspirační myšlení může vést k přesvědčení o pravdivosti navzájem se vylučujících teorií. Například si někdo může myslet, že vir unikl z laboratoře ve Wuhanu, a zároveň se domnívat, že dávno před propuknutím epidemie ve Wuhanu se již vir běžně vyskytoval v různých dalších částech světa, Lidé věřící v konspirační teorie také mají tendenci považovat jakékoliv oficiální stanovisko, které nesouhlasí se jejich přesvědčením, za sfalšované. Konspirační teorie obvykle předpokládají u domnělých konspirátorů nekalé motivy. Tvrdí, že se jedná o spiknutí za účelem dosažení politických nebo ekonomických cílů. Například podle nich může Bill Gates chtít pomocí vakcín očipovat lidi, či farmaceutické společnosti z zveličují pandemii pro vlastní zisk. Lidé s konspiračním myšlením se často považují za oběti organizovaného pronásledování. Mají představu, že jejich názor nebo názor zpřízněných osob je potlačován či cenzurován. Konspirační myšlení je imunní vůči důkazům. Například vyvrácení domněnky, že pandemie skončí o Vánocích, může vést pouze k novému přesvědčení, že byla vypuštěna z laboratoře nová varianta viru. Nedostatek důkazů pro konspirační teorii může být také považován pouze za důkaz schopnosti konspirátorů. Vyvrácení domělých důkazů pro konspirační teorie většinou nevede k zavržení této teorie. Stále přetrvává přesvědčení, že je něco špatně. Konspirační myšlení často nachází vzor v jevech, které mohou být snadno pouhou náhodou. Například Institut VU a hnuskou zkoumal koronaviry. Dle konspiračních teorií to nemůže být náhoda a je tedy jasné, že vir byl uměle vytvořen. Při rozpoznávání konspiračních teorií je možné sledovat zmíněné rysy, ve vlastním myšlení si na ně také dávat pozor.